Pomaličku začneme, už je po páté hodině. Na začátek si dovolím představit, jmenuji se Josef Sedláček, jsem druhým místostarostou městské části Brno-Výše. Zastupitelstvo městské části mě svěřilo městství stavebního úřadu. Nicméně rád bych představil zejména pana starostu Břetislava Štefana, který bývá účastníkem řízení za obec. Zároveň možná toho využiju, představím i radní, členy rady, které uvidím, protože určitě možné otázky můžou potom směrovat k radě. Vidím pana Kašuliče, jestli bych ho mohl poprosit, aby ukázal metr, který je, abyste viděli, kam případně tohle dotazy ještě dál orientovat. Vidím tady pana Hásdíru, členy rady, a myslím si, že nikoho dalšího nevidím, kdybych někoho předvídl, tak se omlouvám, to je to záležité. Rád bych vás teda dneska přivítal na veřejné diskuzi na téma výstavba areálu bytových plenic a zahradních město. Tuto diskuzi jsme se rozhodli uspořádat, protože chceme vést občanský dialog a cítili jsme určitou potřebu, že zde v této lokalitě je potřeba o této výstavbě, která tam má následovat, nějakým způsobem komunikovat radnice a občany. Program bych viděl tak, abych si vám dovolil v rámci krátké prezentace na začátek zhrnout takové ty základní fakta, které k tomu jsou. Vzal bych to od schválení původního územního plánu až po změny a jaké různé kroky rozhodování dospěly vlastně k tomu současnému stavu, aby jsme si udělali obrázek, jak se tato lokalita, ta západní část ulic Hranice a Lábenčova vlastně vyvíjela až od roku 1994. Potom bych požádal pana starostu, aby mě následně ještě doplnil. Potom bychom předali slovo určitě zástupcům firem, které tady jsou, ať už společnosti Picador, tak pan Čeň Ledehnal. A potom ještě mě poprosil pan inženýr Krejčeřík, že si taky připravil krátkou prezentaci, takže samozřejmě prostor dostane. Na závěr, teda bychom se věnovali diskuzi, otázka, pokud možná taky odpovědi. Já bych teďka si dovolil překročit teda první slide. Ten nám ukazuje, jak už jsem říkal, rok 1994. Tady přesně vidíte, jak vypadal v roce 1994 územní plán této lokality. Já to přiblížím, tady ukážu tady tím ukazovátkem. Toto je ulice Chmelnice, tady se nachází Markovičova, tady je Markovičova, tady je Kuberkova. Tady je dneska stavba, nebo případná stavba Odehnal, tady se staví dneska, začal stavit Picador. V této době tady ještě nestaví rodinné domy, které tam stavila firma Tocháček, ty už tam dneska jsou. Čili to byl územní plán z roku 1994, kde vidíte, že zastavěnost toho území nějakým způsobem navazovala spíše tady ulici Kuberíkova a s nějakým případným dalším rozvojem tady směrem nahoru do Nové Výšně. V žádném případě se neuvažovalo o tom, že by se začalo stavět tady na těchto místech. Územní plán, ještě bych možná rozdělil kompetence, aby jsme všichni viděli, o čem mluvíme. V této celé problematice se rozhodovalo na dvou úrovních. Jedna úroveň je samosprávná a druhá úroveň je výkon státní správy, do které samozřejmě samospráva nemůže zasahovat. Takže to, kde je rozhodnuto státní správou, tak to samozřejmě nemohla samospráva žádným způsobem ovlivnit. Ještě abychom si rozuměli, tak samospráva se musí rada městské části toho zastupitelstva. Tak, teďka vám ukážu vývoj, jak se vyvíjel územní plán dál. V roce 2006 rada městské části Brno-Výše, čili samosprávný orgán, na svém jednání dne 7.6.2006, tedy před nějakými skoro 6 lety, doporučil změnu územního plánu v této lokalitě a souhlasil se zastavovací studií. Ukážeme si ty obrázky potom následně. V roce 2007 skutečně na základě těchto doporučení byla zastupitelstvo města Brna do územní plán změněn a schválen a na
nabyl účinnosti na konci roku 2007. 14.1. potom, ještě důležitá věc ohledně Suchýchovo samosprávy, Rada městské části Brno-Líšeň schválila dopravní studii lokality Chmelnice a Markovičova, který byl v souladu s platným územním plánem a je i v souladu s tím areálem bydlení Chmelnice. Tady si ukážeme, jak vypadá ten územní plán, který se v roce 2007 schválil. Tady vidíte, toto je ulice Kubelíková, zase Markovičova, teda Chmelnice, pardon, Markovičova Kubelíková. A o toto celé, mimochodem, teda před změnou v tom území bylo nic, ale o toto celé jsem vlastně to rozšířil. Čili v roce 2007 došlo k té změně, že z této lokality se stala poměrně významná zástavová část. To je první věc. Tak teďka ještě bych vám rád ukázal tu dopravní studii, která byla vypracována na základě zadání v roku 2009. A ta dopravní studie ukazuje, tady už vidíte ty nově postavené domy firmy Tocháče, a ta dopravní situace ukazuje, jak by tam mělo být vlastně propojení. Tady se dneska vlastně začíná už stavět, jsou tam terény, začínají se dělat terénní úpravy, Pikadov zahradní město, tady se v současné době neděje nic a jedná se o záměr areálu Chmelnice. Povinností bude vybudovat prodloužení této komunikace a následně napojení potom takhle nahoru v souvislosti s tou výstavbou, což bude vidět i na těch dalších, výkresech. Musím dovolit pokojet dál. Tak, v roce 2010 přišlo na základě toho, že byla vypracována dopravní studie a byl změněn územní plán, tak přišlo územní rozhodnutí, které už bylo teda výkonem státní správy, čili rozhodoval stavební úřad a samospráva do toho nemohla zasahovat. A přišlo územní rozhodnutí číslo 459 pro investora Pikadov, zahradní město. Na obrázku vidíte dál trošku víc charakter té výstavby. A má tam vzniknout 17 rodinných domů a 2 bytové domy, celkem, včetně těch rodinných domů, 36 bytových jednotek. Součástí dokladu k vydání územního rozhodnutí bylo i souhlasné koordinované stanovisko odboru územního plánování a rozvoje magistrátu města Brna. Samozřejmě musím podotknout, že to bylo v souhladu s tím změněným územním plánem a s tou dopravní studií, což je naprosto logické. Takhle vypadá vlastně studie Pikadoru. Abyste měli přehled, takže tady dojde k dobudování této komunikace, tady vznikne celá ta nová výstavba, tady směrem tenhle domů pokračuje ulice Chmelnice a tady je ulice Markovičova. Kam vede ta komunikace? V současné době to bude končit tady, nebude se to propojovat na... Myslíte, pardon? Jako proč k tomu se dostaneme jakoby dál, ale samozřejmě oni, nebo bylo potřeba splnit vlastně dodržet tu dopravní studii, která byla dána, a ta dopravní studie samozřejmě napojení veškerých těchto domů umožňuje. Když ta komunikace zůstane tady zavřená, tak to dopravní napojení všech těch bytových jednotek do těch rodinných domů umožňuje. Tak. Ano. Já to vezmu postupně, a pak se k tomu dostaneme. Tak, potom v roce 2011, což je loni, přišlo další územní rozhodnutí, a to číslo 495 pro investora Petr Odehnal, areál bydlení Chmelnice, na 8 bytových jednotek, 2 řady domů, vždy po 4 bytových jednotkách se sebou střechou, s tím, že hromadné garáže měly přístup z ulice Chmelnice. Součástí dokladu k vydání územního rozhodnutí zase bylo souhlasné koordinované stanovisko odboru územního plánování a rozvoje magistrátu města Brna, opět samozřejmě výkon státní správy. Se omlouvám, tady to koukám hůř vidět, špatná kvalita obrázku, ale ne, tak ale zkusíme nějak vysvětlit aspoň tady tímto způsobem. Ulice Chmelnice, abyste měli představu, je tady. Pokračuje takhle. Tady jsou dneska rodinné domy Tocháče.
A tady vzniká, tady by měl vzniknout jeden bytový dům, odehrál a tady druhý. A tady je vlastně takhle vybudovaná komunikace, která tady bude zaslepena a tady bude odpočkat doleva směrem k výstavbě toho Picadilly. Takže tady vidíte, budou tady dva takové, nebo mají tady vidíte dva takové řadové domy, bytové domy, každý se čtyřmi bytovými jednotkami, čili celkem 8 bytových jednotek. Ne, účelově to není, to se omlouvám, ale já to mám již tak papírové podobě, můžu tady k dispozici. Chmelnice vede takhle a vlastně trošku se takhle kroutí jako by doprava a navazuje rovně potom směrem, jak je ten výstavba v tom otáče. A takhle se to stočí doprava. Takže ho zápětí, Tak. Teďka, dále. 9.1.2007. Stavební komise při radě městské části Brno-Líšeň souhlasí s úpravou indexu podlažních ploch z 0,4 na 0,9 mezi ulice Markovičova a Chranice. Pro tuto změnu hlasovalo všech 8 členů komise. Podobně, ačkoliv se vyžádalo na úpravu na 0,9 a 0,6, bylo i 4.5.2010, kdy opět všichni členové stavební komise hlasovali pro. Dále se to na stavební komisi objevilo 6.12.2011, tam se jednalo o změnu na IPT 0,9 a z přítomných 7 členů bylo pro 6 proti 1 a nikdo se nezdržel. Jenom podotýkám, že členové stavební komise při radě městské části Brno-Líšeň nebo komise je tvořena stavebními inženýry a architekty, ale samozřejmě hraje to určitou roli, když posuzujeme jejich činnost. Potom následovalo 4.4.2012 zmiňované rozhodnutí rady městské části Brno-Líšeň, která souhlasila s úpravou IPT, ze změnou IPT na 0,9 s podmínkou vytvoření více veřejných parkovacích míst. K čemu došlo k změně IPP? Změnou IPP dochází ke změně řešení střechy projektu inženýra Dehova ze šikmé do plochu. Nedochází k navýšení počtu bytových jednotek. Kdybych to takhle teďka celé zhrnul, tak z rozhodnutí samosprávy městské části Brno-Líše v letech 2006 až 2010, kdy se vytvořily změny územních plánů a podobné věci, došlo v této lokalitě v západní části ulic Chmelnice a Markovičova, nebo dochází k výstavbě dvou projektů, celkem 44 bytových jednotek. Čili za ulicmi Chmelnice a Markovičova bude stát nově 44 bytových jednotek. Změnou IPP z rozhodnutí samosprávy z letošního roku dojde pouze k tomu, že střešní konstrukce nebude šikmá, ale bude rovná. Nedojde touto změnou, tímto rozhodnutím k navýšení ani počtu obyvatel, ani počtu aut, ani ničím podobně. Tak, to byla poslední věc, čili než předám ještě slovo panu starostovi, aby mě doplnil, já bych to chtěl krátce jenom zhrnout tak, že protože ke mně se dostávalo spoustu informací a ze spousty různých zdrojů. Někteří říkali, že nerozumí tomu, proč se navýšil index podlažních ploch u projektu inženýra Dehala. A někteří mi říkali zase na druhou stranu, že vůbec nerozumí tomu, jak je možné, že se vůbec v této části Líšně tak masivně staví. A samozřejmě pro mě bylo základní otázkou zeptat se, co vlastně přesně těm obyvatelům z té lokality jako vyvadí. Dejme tomu, že bych mohl vyjádřit souhlas s tímto názorem. Nicméně právě je potřeba to objektivně vyhodnocovat. Je potřeba objektivně vyhodnocovat, co se událo od toho roku 1994 až do letošního roku. A vlastně nějakou vůli, nějaký zájem vůbec stran obyvatel o tuto lokalitu se zvýšil najednou teď při změně IPP, které nárůst počtu obyvatel nebo změnu zastavené plochy vůbec neřeší. My chceme tam v takže já vám rozumím.
To jsem chtěl tímto to uzavřít, že změna ITP vůbec neřeší to, jestli se tam zastaví víc metrů čtverečních plochy zeleně, anebo jestli tam bude větší počet obyvatel, jestli tam bude jezdit více aut a tak dále. Veškerá ostatní rozhodnutí, která tady byla, tak nevím proč, ale z nějakého důvodu vlastně nevyvolala veřejný zájem a prostě se nějakým způsobem rozhodovalo, aby se dostalo k tomuto zelenění. Tak já bych poprosil ještě, než se dostaneme do nějaké diskuze. Jo, takže už říkal pan starosta, že nepotřebuje doplňovat, takže já poprosím, aby jsme měli ucelené, nezlobte se, že to měli ucelené pana Krejčeříka teda, aby na to mohli. Takhle, k tomu, jako my jsme se k tomu dostali, já samozřejmě si počítá, ale právě napřed jsem chtěl, aby jsme si napřed vůbec vyjasnili, jak se celá ta věc této lokality vyvíjela a jakým způsobem, kdo za to je zodpovědný a kdo za to nese nějakou odpovědnost a kdo by případně měl nést na svých bedrech nějaké další náklady s touto lokalitou spojené. Ale když se na to takhle ptáte, já předběžně samozřejmě můžu říct, že já, pokud tam jde v takovéto výstavbě, tak si dokážu představit, že městská část by měla udělat maximum pro to, aby se tam ty lokality od těch aut nějakým způsobem ulevilo. Ale nedokážu říct, jestli prostě na to městská část bude mít prostředky nebo nikoli. Tak já poprosím teďka pana starostce. Dobrý večer, nebo podvečer, dámy a pánové. Jenom jedna jiná věc, zareaguju tady na dámu v první lavici. Mohu k vám, bohužel, tohle je výkon státní správy. Pokud stavitel splní to, co mu požaduje stavební, nebo určuje stavební zákon, tak může stavět. Tam je splněna docházková vzdálenost, je splněno parkoviště, parkování a další věci. Takže to už bohužel samospráva vůbec nemůže ovlivnit. To, co na co bych chtěl hlavně upozornit, je to, že skutečně teď došlo k nějakému vyhrocení té situace, která, řekněme, se vytvářela již delší dobu. To znamená, že se vytvářela již od počátku 90. let, kdy došlo ke změně územního plánu, kdy tato lokalita byla určena k zastavění a průběžně byly doplňovány tyto změny v letech 2004, 2005, 2006 a další, o další změny, které určitě se zastavit může. Rozumím tomu rozhořčení, rozumím tomu, že je potřeba mít nějaký životní prostor, ale bohužel já nemám ani nikdo ze samosprávy rukou kouzelný proutek, který by všech 15-16 let dokázal vrátit a v podstatě řekl, že v této lokalitě se nebude nebo nelze stavit. To je na okraj, já myslím, že... Klidně vás ubytují a pojďte si denodenně poslouchat to, co tam je. Teď já jsem odešel z domu. Sobota, neděle, non-stop. Je tam modrý bagr, který je tak hlučný, že ruší naprosto, ale naprosto všechny lidi. Od 6 ráno. Rozumím. Kdo mě podpoříte, rukama zvědněte. Chcete zpátky? Sobota, pátek, neděle. No, děkuji, já si myslím, že... Nechte mě domluvit, prosím. Lidé si chtějí po práci odpočnout, v sobotu, neděli mít trochu klidu. Pojďte si, já říkám, já vás ubytuji na své náklady velmi dobře. A pojďte se podívat na to údolí, které žilo před tím, to, co jste tam udělali, zdevastovali jste... Počkejte, já jsem nic nedělal, to rozhodnutí, já jsem vzal to roku 2011, to rozhodnutí padlo před 3 roky, takže ne já, děkuji. Tak to se omlouvám, nemyslím to konkrétně na vás, ale to, co se tam stalo. Prostě byl tam klid, lidé chodili na zahrádky, obdělávali je, prostě těšili se tam. Dneska tam neuvidíte člověka, protože každý s tím hrukem, který tam je, tak se prostě tam netěší a nechce jít. Já nevím, kdo je teďka investor, je
Já jsem přesně proto jsem pozval zástupce spolu firem a myslím si, že to je čas spíše na ně. A věřím, že pan Zábytí odpoví. Nyní bude mít slovo pan inženýr Kryčiřík, který si připravil prezentaci ohledně objektu nebo areálu v Melnice. Ty tomu předávám? Ano. Ne, nejde o to propojení, to povolení té výstavby. Tak, tak. A to, že povolení té výstavby, či se může obezdávat nějaký stavitel výstavby? Jistě, pokud samozřejmě, teďka, abych byl úplně přesný, pokud investor splní veškeré podmínky, můžu dávat nějaké další podmínky. To je vedoucí stavebního odboru, zástupní odboru je paní Vítková, takže asi takhle to je. Pokud samozřejmě by tam nebylo splněno dopravní napojení další věci, bylo by to podmínkou právě výstavby. Takže paní studie, tam jde o to, že je to součástí toho územního plánu. To znamená, že ta komunikace tam dřív nebo později, ale podle možností, ať už města Brna nebo městské části, ne. Doplňují komu? To se ptám také, možná by mohl odpovědět někdo z vedení, kdo povoloval Mikado, který tam skutečně staví 40 jednotek. Já vím, proč to nedávám do podmínek panu Vrhnalovi, protože mi je jasné, že investor, který postaví zhruba desetinu toho, nebo pětinu. Pane Stavkáče, postavil 8 domů, vybudoval 180 metrů komunikace, vybudoval sítě, stálo za 3 370 000 a tenkrát to bylo pořád. Já si dovolím krátce reagovat. Samozřejmě stavebník musí splnit to, že má přístup k těm objektům. A firma Picador samozřejmě si postaví silnice ke svým objektům. A stejně tak výstavba, kterou inženýr Vrhnala, je dopravně napojitelná na stávající komunikaci. A stavební úřad předpokládá ani moc žádné podmínky, které stanovat nemohou. A jediné, co já vím, jak se to řešila snažit samospráva v roce 2009, je to, že požádala radu města Brna, aby zařadila propojení těchto ulic do investičního záměru města Brna, což se tak skutečně v roce 2009 stalo. Takže propojení těchto ulic je ve schváleném investičním záměru města Brna, ale samozřejmě to není zárukou toho, jestli město Brno tu investici zrealizuje letos, příští rok, za 2 roky nebo nikdy. Jo, to už my ovlivnit nemůžeme, z toho tady bohužel nejde. Tak nevím, jestli jsou zde pan řídící, kteří si pamatují.
pamatuju ještě starostu Mondáva, který zde byl do roku 2002. A zastupitelstvo městské části za, řekněme, pod jeho vedením schválilo, že nedojde k nikdy propojení, nebo nemělo by dojít propojení staré a nové Líšně. Takže nevím, z jaké informace vyplývá tato skutečnost. Nicméně toto je striktně dodnes dodržováno, že by nemělo dojít k propojení. Ne, dopravy, nebo takhle, respektive magistrát města Brna, je to na územním odboru, v tuto chvíli jedná s zástupci rodinou Velkredy, a to konkrétně s firmou Domin, která dělá projektové práce a přípravné práce právě na jejich pozemcích. S tím, že co jsem viděl já, říkám, není to ještě souhlasené úprem, tak tam by nemělo dojít napojení na Políšně do Staré, ale vše by mělo být řešeno napojení do ulice Novolišnická. Tam by nebude napojení do Staré Líšně, tam bude taková podkova. Nedojde? Ne, ne, dojde napojení na Novolišnickou, to znamená, že nebude propojená Stará a Nová Líšně. Můžu mikrofon? Nejsem zvyklý do toho mluvit, zkusím to tady. Já jsem napsal 22. dubna osobní dopis panu starostovi a všem členům rady. Co mě k tomu vedlo? Vedlo mě k tomu to, že když jsem se podíval na zápis ze 4. čtvrtí, tak moje první reakce byla taková, to snad není možné. A co není možné, vám ukážu nyní. Takže to, co vidíte, je letecký pohled na stávající lokalitu. Zahradní město, investor Picardo, 36 bytových jednotek, ale rád bych do nich velice výhled odehrál 1500 metrů, což je 9x méně, ale v současné době 8, já tvrdím, že 14 až 16 bytových jednotek. Pokud počítám správně, takže když má někdo 36 bytových jednotek na 13 500 metrů čtvereční, tak ten, co má 9x méně, měl mít asi 4 bytové jednotky. Pane Sláčku, já jsem to končil. Děkuju. Dostali jste všichni do ruky, nebo většina z vás, osobní dopis, ve kterém jsem žádal o racionální argumenty všechny členy rady, kteří hlasovali pro, ať mi zdůvodní, co je v tom rozhodnutí vedlo. V dopise se psalo, proč inženýr Odehnal, který žádal v roce 2007 o navýšení indexu, tento souhlas od rady nedostal a nyní ho dostal. Dále jsem se ptal, čím je záměr inženýra Odehnal tak výjimečný, že dostane index podlažnosti takový, jaký nemá nikdo v celé Staré Líšni. Další otázka byla, proč museli ostatní stavebníci, to je Socháček a Picador, dodržet veškeré regulativy, budovat inženýrské sítě a inženýr Odehnal v rámci územního řízení změnit orientaci zástavby z původní východ, západ a severních. Další otázka se týkala toho, proč Picador, zástupci jsou tady také, musel vyvěsit koncepci zástavby v souladu s paragrafem 87 odstavec 2 stavebního zákona a inženýru Odehnalovi byla tato povinnost ze strany stavebního úřadu opuštěna, respektive byla vyžadována. Další otázka byla, jestli jsou si všichni členové na městské části vědomí důsledku svého rozhodnutí. A poslední otázka, proč pracovníci stavebního úřadu před udělením územního souhlasu neprovedli u projektu inženýra Odehnala kontrolu indexu podvažnosti. A úplně poslední bod, který přímo souvisel s tím, co bylo napsáno v zápisu rady ze 4. dubna, jak pan inženýr Odehnal dokáže na pozemku 50-75-2, což je stávající komunikace, místo 4 zrušených stání vykovat z těch stání 7, aniž by došlo ke zrušení profilu, či aniž by zasáhnal jeho pozemku. Takže to bylo 22. dubna. Nyní bych vám rád ukázal odpovědi členů na městské části do Malíše. První se mě ozval pan ministr Janišin, který tady bohužel není. A ten mě
ujistil o tom, že v podstatě se zabývala žádostí stavební komise a že všichni členové rady za ODS hlasovali jako jeden muž hlasovala i Jiřka Svobodová, která na zápisu je psaná, že byla omluvena. Je to pozorovatelné. 26. čtvrtý odpověděl pan starosta Štefan, že v lokalitě problémy dostal více než 15 let a že bude na rok, co se setkáme. Bohužel jsme pana starosty neobdržel žádné racionální argumenty, které by ho vedly, které ho vedly k učinění rozhodnutí. Tak, tady máme poměrně dlouhou a obsáhlou odpověď pana Sedláčka, za kterou děkuju. A v ní se pan Sedláček odkazuje na to, že rozhodli odborníci ze stavební komise, které jsou ti architekti, inženýři, že v podstatě o nic nejde, že se pouze změnou indexu na 0,9 světové střechy změní rovné. A že stávající územní rozhodnutí je povoleno pouze 8 bytů a po změně jich zůstane také 8. Pan Sedláček nám tady všem před 15 minutami prezentoval. Já tvrdím, že odpověď pana Sedláčka se znovu odkazuje na nezávislost stavební komise. A jak uvidíme níže, budeme po nezávislosti nebo odbornosti stavební komise či pracovníků stavebního úřadu polemizovat. Protože očekávám otázku, kde se mi podařilo sehnat veškeré materiály, které mám v prezentaci, uvádím, že se mi podařilo sehnat, nebudu říkat zatím od koho. Ostatní členové rady, kteří hlasovali pro návrh, nepovažovali za nutné na můj podpis vůbec reagovat. Tak, bod číslo 2. Stručná stavební historie chmelnice na Kovičova období 2000-2012. Pan starosta Štefan tady prezentoval tu historii, tuším, že počíná rokem 2006. Já tvrdím, že v této lokalitě byla platná urbanistická studie zpracována už v roce 2000. A hovořila jasně o 38 bytových jednotkách v rodinných domech se zahradou. Jak to šlo dál? V roce 2005 firma Tocháček postavila 8 bytových jednotek v 8 rodinných domcích a náklady 3 375 tisíc prostředků majitelů vybudovala v lokalitě infrastrukturu. Od roku 2006 probíhala individuální výstava v lokalitě Kubelíkova, kde bylo 7 bytových jednotek v 7 rodinných domech. V roce 2007 proběhla změna územního plánu, a tenkrát Pikador měl se v záměru 26 bytových jednotek, 18 bytových domů a 8 bytových jednotek ve 2 bytových domech. Jak už jsem říkal, v roce 2007 inženýr odehnal žádal o navýšení indexu na hodnotu 0,9, rada městské části mu tuto žádost zamítla. V roce 2008 byl zpracován investiční záměr o propojení směrnice na Kovičova, bohužel máme do 2012 a nic se neděje. Jenom pro vaši představu, ten investiční záměr byl spočítaný na celé 4 miliony korun. V roce 2010 Picardo požádal o navýšení počtu bytových jednotek na 36, opět bylo schváleno. V roce 2011 bylo vydáno územní rozhodnutí do Ičerina Odehala na 8 bytových jednotek ve 2 bytových domech s indexem 0,4, opět bylo schváleno. A pak tady máme v 2012 inženýr Odehala žádal o navýšení indexu na 0,9, a jak tedy pan Sedláček nic se neděje, budou pouze vodné střechy, já tvrdím, že si děje, fakticky tam vznikne 14 a 16 bytových jednotek. Studie z roku 2000 hovořila jasně o 38 bytových jednotkách a to tady řešení na nic nakončilo. V současné době máme těch bytových jednotek 65, to je navýšení po 70% a jak bylo prezentováno, vše je v obecném zájmu. Bod číslo 3 je projekt inženýra Odehala, ale areál bydlených chmelnice trošku jiného pohledu. Žádost o úpravu směrné části územního plánu na výšení indexu na městské části 6.4. Žádost předložila vedoucí stavební úřad inženýrka Jakošová, žádost obsahovala důvodovou zprávu a dokumentaci, kterou společně s ostatními dokumenty posuzovala tolikrát zmiňovaná stavební komise. V důvodové zprávě však nebyla uvedena významná skutečnost o tom, že o navýšení indexu už odehrál žádal už v roce 2007. Možná to bylo opomenutí, možná to byl záměr. Dokumenty, které uvidíte, měli všichni k dispozici, jak členové stavební komise, tak členové rady městské části od navýšení. Bohužel ani odborníci stavební komise, ani členové odboru územního rozvoje pod vedením pana Sedláčka neobjevil faktický stav jasně vyplývající předložené dokumentace. Což ve mně vyvolává pochybnosti o nezávislosti nebo odbornosti
dotyčný pracovník. Tak. Tady máme územní plán města Brna. To, co vidíte, ta černá tečka, to je pozemek pana Vehnala. Jediný ve staré výšší s indexem 2.9. A tady vidíme urbanistickou studii, která byla schválena na úrovni zastupitelstva v roce 2000. Ta studie mluví na předmětném pozemku o 4 rodinných domech se zahradou s orientací západ-východ a s dopravní obslužností, což jsou tam ty šichty, s propojením ulic Klenice na Kovičova. Tak a nyní, jak to bude vypadat fakticky? Toto je situace předložené projektové dokumentaci pana inženýra Odehnala. Žádné 4 rodinné domy, ale 2 bytové domy o 8, jak já tvrdím, 14 a 16 bytových jednotkách. Změna orientace a dopravní obslužnost v místě 4 zrušených dopravních stání v Tarkovce. Tak, pak mám tady takový malý sumář z toho, co se jim podařilo vyčíst z projektové dokumentace pana inženýra Odehnala. Žádosti o územní rozhodnutí z roku 2011 může Odehnal uvádí, že při zemí je vždy situována společenská část obytnými místnostmi a v podkroví má po té ložnice. Z toho jasně vyplývá, že každá bytová jednotka má vlastní schodiště, kterým se bude opatrat. Ovšem projektové dokumentace předložené k žádosti o navýšení indexu jsou napatře vždy samostatné bytové jednotky a schodiště společným prostorem. Každá jednotka má ze společných prostor a vstupy, v každé jednotce jsou dvě samostatné instalační šachty a dvě samostatná sociální zařízení. Suterén je uváděno 16 parkovacích stání pro 8 bytových jednotek. Já tvrdím, že realizace tzv. Podmínění veřejných stání bude splněna poslední podmínka pro faktické navýšení počtu bytových jednotek na 14 a 16. Všechny bytové jednotky tak budou mít zajištěny samostatný vstup, vlastní sociální zařízení a parkování. Čili následné změně územní rozhodnutí o zvýšení počtu bytových jednotek z 8 na 14 a 16 tak nebude nic stát v cestě a vše bude v pořádku. Tak, to, co vidíte, to je pohled na projekt bydlení Chmelnice, v ulici Chmelnice. Zde si dovolím upozornit, že velice zajímavá jsou okna od rozměru 1,5 na 1,5 metru do místnosti, které jsou deklarovány jako sklep a komora. Co tam bude fakticky, asi všichni vidíte. Tady máme pohled z ulice Markovičova, opět upozorňuji na poměrně veliké okno do sklepa. Tak, a nyní tady máme půdorys z prvního nadzemního podlaží. Je to spodní řada toho bytového domu, díváme se z Chmelnice. Já vám to teďka zkusím najít. Do domu se vchází tudy. Tady máme vstup do bytové jednotky, tady máme vstup do takzvané komory. Bylo tvrzeno, že toto je jedna bytová jednotka, toto je druhá bytová jednotka. Všimněte si, samostatná instalační šachta, sociální zařízení, tady něco, co není označeno. Takže jak to bude vypadat fakticky, uvidíte v zápětí. V zápětí to vypadá takto. Realizací jedné příčky o délce jednoho metru a regulární jednoho otvoru vzniknou na patře 4 bytové jednotky. 2x2+K a 2x1+1. Takzvaná komora bude sloužit pro vstup do této bytové jednotky a tady máme další vstup. Ony neoznačené místnosti jsou fakticky koukany. Tak, pak máme tady vhodní řadu, opět dva vstupy, opět dvě instalační šachty a sklep s obrovským oknem. A jinak je nám to deklarováno, že máme dvě bytové jednotky a každá má 90 metrů. Faktický stav je opět stejný. Tady nám postačí pouze vybůrat jeden otvor a zrušit dveře do sklepa a máme opět 4 bytové jednotky místo dvou. Tak a tady máme poslední půdorys, takže tady jsou vyklarovány dva velké byty 90 metrové. Já tvrdím, že i tady při existenci vytáčí šachy se dá udělat na rozhoměra. Čili rázem nemáme ani 4, ani 8, ale 14 a 16 bytových jednotek. Jenom pro vaši informaci, výškově to bude vypadat následovně. To, co vidíte, to je výška hřebene domu, které stavil pan Tocháček. Takže nejedná se tam mezi pláčku pouze o plochou střechu.
Tak, tady máme ony zmíněné parkovací stání, které v současné době jich máme 16, plus dvě jakože v místě zrušených stání, ale já tvrdím, že ony, oněch 7 stání, které tam mají být vybudovány jako veřejné, plně pokryjou potřeby projektu inženýra Odehnala k tomu, aby mohl z 8 bytových jednotek vybudovat 16. Tak. A tady bych chtěl panu starostovi a všem ostatním říct, že je skutečně technicky nemožné na pozemku 5071-2, který je vymezen modrou barvou, vybudovat 7 stání. Aniž by se musel zasáhnout na pozemek 5071-6, kde jsou poslední zbytky zeleně. A taková dovolnost, že budovat 10 veřejných stání na hlavně potřebí hranice na Krovičové, dle mého názoru, a myslím si, že názoru vás nemá značené uvažování vůbec společné. Připadá mi to, jako když pozorově postaví radnici a zjistí, že nemají okna a začne tam nosit světlo batohu. Tak, takže to je věc, týkající se rozhodnutí rady o navýšení stejné části územního plánu. Tak mám tady bod číslo 4, kolik zmiňovaných územní rozhodnutí to plán inženýra odehnal. Jenom stručně 5.5. bylo zahájeno územní řízení, které vypsala paní Tomáčová, nevím, jestli je zde přítomná. Pan inženýr Odehnal žádal vydání územní rozhodnutí do dvábytové domy se sedlovou střechou 8 bytových jednotek. Na 8.6. bylo svoláno veřejné ústní jednání, a v poměrně velice krátké době 14.7. bylo vydáno panu inženýru Odehnalovi územní rozhodnutí, které následně nabylo právní moci. Já tvrdím, že dámy z územního řízení ze strany odboru územního plánování a rozvoje nebyly dodrženy následující dokumenty a postupy. Nebyla respektována urbanistická studie z roku 2000, byla povolena změna orientace i navýšení počtu bytových jednotek. I když neměl investor, pan inženýr Odehnal přístup na pozemek veřejné komunikace, skutečně neměl, tam bez toho komunikací a jeho pozemky je vždycky kus zelené. Nebyla v souhladu se schválenou dopravní studií chmelnice Arkovičova nařízená dopravní obslužnost z toho pojedinu z Arkovičova chmelnice. To znamená, nebyl po něm vyžadován žádný podíl na vybudování komunikace. Jak už jsem ji zmiňoval, v případě tohoto projektu nebyl dotržen nový přístup ve vztahu k ostatním investorům, to je Tocháče 2005 a Pikal 2011. V rámci územního řízení rovněž nebylo řešeno, jakým způsobem pan inženýr Odehnal zajistí veřejné parkování kalážického objektu z titulu zrušených dvou stání. Tenkrát jsem měl stání už pouze dvě. Nedokážu si představit, že by úřad byl na řetisku ovladač a každá návštěva by si mohla vykoliv z jednoho data. A další věc, kterou považuji za poměrně zásadní, byl porušen paragraf 87 odstavec 2 stavebního zákona, když žadatel nezajistil v době od zahájení územního řízení do doby veřejného ústního jednání informaci grafických vyjádření svého záměru. Stavební úřad nenařídil opakované veřejné ústní jednání a v rozporu se zákonem to územní rozhodnutí vydal. To, co tam vidíte pod tím, to je skén žádosti o územní rozhodnutí, kterou pan inženýr Odehnal. Abyste věděli, že mám to nějak zdokumentováno, toto je faktický stav pozemku pana inženýra Odehnala 31.5.2011, kdy měl podle paragrafu 87 odstavec 2 stavebního zákona mít zveřejněný záměr v místě výstavby. Je to zeště z pohledu, nikde žádný záměr vyvěšen nebyl. Jestli si pamatujete, když tady byl Karel, ten záměr byl vyvěšený na větru a na dešti více měsíc. Tak, úplně na závěr bych vám tady rád představil poslední dva stavby, které na konci ulice Chmelnice zůstaly. Děkuji. Chcete postupovat podle vaší prezentace, vzhledem k tomu, že jsme se nemohli vyjadřovat průběžně, vypadalo to celkem zajímavě. Já v tuto chvíli, často zaznívalo stavební úřad. Jistě víte, že stavební úřad spadá do státní správy. Tudíž pokud tam je nějaké pochybení, myslím si, že je možné to dát nadřízeném stavebním úřadu, zase státní správa, krajský úřad. Já nemám potřebu opravovat výstavbu, který dělá soukromý investor, proto předám slovo
architektury, který pro opět projektoval, a pokud se udělá 16 bytových jednotek, tak jak se uhájí 16 nebo 8. To je o ty racionální argumenty, které vás vedly k tomu, že jste povolili navýšení indexu v plné souvislosti s tím, co jsme nyní viděli na 2.9. Můžu vás zeptat, změní se? Ne, je z toho východ, ale zastavená plocha, když to budou sudové střechy. Jestli se změní zastavená plocha. Zastavená plocha se nezmění, ale... Děkuji. Já bych prostě předal slovo panu architektovi, já počítám vybrý, protože mám nic společného. Tuto chvíli jste tady povolili na 8. Předávám slovo. Vydání územního rozhodnutí z roku 2011
plán, že bych odehrál. 100% doporučuji. Děkuju. Takže je jasné, že pokud bude napadnuto původní územní rozhodnutí, usnesení rady v momentu nejspíš asi mělo být revokováno. Určitě. Víte, co je problém tvoje územní studie, co jste citoval? Že nikdy neodešla tady z toho úřadu na OUPR, tudíž nebyla nikdy zapracována. Není to pravda, pane starosto, s touto studií jsme pracovali, já jsem měl zaměstnán do celého světu firmy Tocháček a tato studie je na velké míře k dispozici. V tom prosím, pane Blanete, poprosil tedy paní Vítku, aby se vyjádřila. Tak já vás poprosím, nezlobte se, já bych teď dal ještě prostor společnosti Picadel, protože jsem tady zaznamenal v průběhu i nějaké připomínky k výstavbě, k této výstavbě. Takže já bych se stočil s mikrofonem a pak se dostaneme do našich dotazů. Dobrý večer, moje jméno je Serenčko, jsem jedním z jednatelů společnosti Picador. Přiznám se, že nevím, co mám k tomu nějak říct, já se budu odpovídat na vaše dotazy, takže na začátek, nebo respektive, když to mám tak nějak shrnout, takže firma Picador vstoupila do toho území v roce 2007, kdy jí byl nabídnut pozemek v dané lokalitě. My jako investoři si samozřejmě zkoumáme, co se dá a nedá, samozřejmě jednáme intenzivně jak s magistrátem, tak s městskou částí. Samozřejmě to konzultujeme s naším architektem. Podmínky, které jsme dostali, územní plán, který tam byl daný, jsme se snažili a podle mě jsme ho i splnili. Samozřejmě bylo tam spousta problémů, které jsme museli vyřešit. Nebudu se bavit o infrastruktuře, ale spíš o podmínkách, které jsou pro danou lokalitu důležité. Jednak to byly problémy, které jsme museli vyřešit s dopravou při dané lokalitě, to znamená, proto jsme se domlouvali s majiteli na severního pozemku s Valkredovými a samozřejmě za jejich souhlasu a samozřejmě nějakých finančních podmínek jsme se museli s nimi domluvit a proto jsme se snažili, aby prostě nebyla počas výstavby narušená vlastně jako ani jedna z ulic, kde se vlastně bydlí. Byly tam další podmínky, samozřejmě tou nejhorší, která je a které taky nás netěší, ale víceméně taky jsme víceméně kupovali pozemek s danými podmínkami, to je zeleň, která tam byla a dneska víceméně samozřejmě, když se staví, tak teď to nevypadá tak, jak to vypadalo a věříme, že se nám podaří do budoucna všechno udělat tak, jak by mělo. Samozřejmě my jsme za to museli nějakým způsobem taky zaplatit, to znamená, museli jsme splnit podmínky, kde jak musíme vysadit novou zeleň, a to nejenom na daném pozemku, ale víceméně na pozemcích, které nám byly určeny. To znamená, máme za povinnost vysadit nějakou zeleň v Mariánském údolí a tak dále. O tom... O tom kde jsme to mě dostali určené, to samozřejmě o tom nerozhodujeme my, takže to bylo v podmínkách, které jsme museli splnit. Tak já děkuji za slyšení, poprosím, jestli jsou dotazy přímo, ještě teďka na Picadoru. Před 15 lety jsem tam nebyl. Víte, že tam byli srnci, bažanti, zajíci, sojky. Já se pomohlám, že to nechci vstupovat, ale to opravdu tohle není věc, kterou si je to věc, může být takové vyřešit. To je devastace krajiny. Já se domnívám, že v první řadě je to věc lidí, kteří byli vlastníky těch pozemků, jestli to opravdu zamčování stavby, a v druhé řadě je to věc to je jedna věc, ale ti lidé tam žijí a chtějí žít. A je to devastace krajiny. Souhlasím, věřím,
Věřím vám, že je tam určitě probíhá tyto místa v určité reprezentace, ale to potrafí společnosti, které v tomto věde se odpovědnost. Ona v dobré míře komunikuje stavební pozemky, které už byly stavební, to, že to někdo předtím prodal, to, že to někdo předtím změnil na stavební, za to nemůže určitě společnost Picardo, takže... Já neříkám, že za to může firma Picardo, ale já jenom říkám, a klidně to, ať je zvedne ruku, to bylo krásný údolíčko Líšní, pane starosto. Krásný, tichý, poklidný. Všichni se tam rádi vraceli a všichni dělali rádi na zahrádkách. Já znovu říkám. Prosím, tam já nechci to zabíhat skutečně. Řekněme, že tam byly zahrádky Líšňáků, kteří se rozhodli prodat. Ano, došlo tam v roce 2006, můžu vám jmenovat radu, která to udělala, dokonce složení, která změnila nebo dala návrh na HUPR, aby tyto pozemky byly stavební. Ale vy mě pořád nerozumíte. Já bojuju za to, jestli mě Borovec, Borovec, no prostě čokoliv, ale asi to údolí bylo opravdu kloukou a klidem a mírem vyšší. A ten, kdo dovolí to takhle zdevastovat tu krajinu, jedna třetina kopce je přebagrovaná. No, já vám asi zkusím rovnou odpovědět. Dovolil to rada městské části Brno Výšiny, která tady byla... Ale to je jedno, tady je princip. ...a následně zastupitelstvo vlastně město Brno. To je úplně jedno, když jsme lidé. Jsme tady na chvílku a máme spolu žít v klidu, míru a pokoji. Já nejsem věřící, ale tady, jestli tento povolil nebo tento nepovolil, je ve své podstatě už bezvýznamné. Zastavit to nejde. Ale znovu říkám, že došlo k devastaci krajiny. Všichni. Já to asi možná uvědu nějaký dál, že právě naprosto, já jsem se to dokonce v tomto smyslu vyjádřil i právě na portálu Výšní, že se nedomnívám, že změna indexu je to, co jen vadí a jak vidím, tak jsou to... Pardon, já jsem vás taky nechal domluvit, prosím. Ano, samozřejmě vadí změna indexu, ale myslím si, že se krásně ukazuje, že to není to krok, že to důležitý, o co tady opravdu je to, že prostě velké území, které bylo plné zeleně, se najednou mění a začíná se tam stavit. To si myslím, že to je to nejdůležitější. To není nejdůležitější, já vám budu oponovat. Oponovat je to, že tam jste měli blížší opravdu kousek čisté přírody. Dobře, abyste postoupili dál do diskuzi, já poprosím tady pana v první řadě, on se toho hlas. Je tady, já jsem tady dorozuměla z toho, co tady bylo velice dobře řečeno.
řečeno, to vypadá tak, že nejdůležitější u vás jako u samosprávy je komise stavební. Komise stavební, prosím vás, ze zákona je poradním orgánem rady. Ano, nikoli rozhodující. Já to zkrátím, ano. A zajímalo by mě teda, jak potom rozhoduje rada a kdo vlastně rozhoduje územní plán. Územní plán přece rozhoduje zastupitelstvo města Brna na základě doporučení zastupitelstv jednotlivých městských částí, prosím vás, co to tady vykládáte pořád o nějakých stavebních komisích. A o radě to jsou přece věci zásadního charakteru, který musí rozhodnout zastupitelstvo. Ano, prosím vás. Je zodpovědný všem na občanů tady. Já si to dobře zhodnu, protože vy více méně podpořujete moje slova. Já si to jenom dobře rychle zhodnu, protože vy více méně podpořujete moje slova, aniž si to možná uvědomujete. Samozřejmě to, že tady se operovala stavební komisí se tady operovala pouze v souvislosti s IPP, kdy se posuzoval charakter té stavby a jeho jaksi umístění do té lokality. Jinak, co se týče územního plánu, my jsme se samozřejmě dobře vydali, kdo územní plán schvaluje ho zastupitelstvo města Brna, místní zastupitelstvo dané městské části vždycky dává pouze nějaké doporučení. A to je právě, ano, a o tom se právě dneska bavíme. Já vám hrozně fandím, ale v roce 2006 jste tady měli být. Ale to já za to nemůžu, že v roce 2006 vás semka vedení nepozvalo ten jako my. Oni vás semka měli v roce 2006 pozvat a říct, my tady navrhujeme, že celá tato lokalita bude zastavěna. To už je dneska pozdě, my pouze dodržujeme platný územní plán a jestli se mi to už nějakým způsobem pochybil, jak říká pan Krejčířík, se domnívám, že jeho prezentace byla stejně to na všech informací, ale nechci o tom takhle zpětně už polemizovat. Tak samozřejmě ano, jedněte, podejte návrh a napadněte toto územní rozhodnutí u krajského úřadu a postupujte zákonem daným limitem. Ale jako my jako samospráva s tím v tomto smyslu nemůžeme nic dělat. Může se vážit, tak to máme jenom jeden dotaz. Neustále tady o stavební komisi mluvíme o podporu územního rozhodnutí, vy máte věci. Pokud já tvrdím a myslím si, že většina lidí si nemyslí, že bych tady mluvil nesmysly, pokud vám tyto lidé připravili podvaní na radu, tak by za to měli být postižení, že neodhalili faktický stav věci a že jste nedostali žádné informace. Opomenutí to, že žádost úředního odehrála z roku 2007 byla zamítnuta. Skutečně v důvodové zprávě není, že věděli jste to, že a přesto jste hlasovali to, vy jste měli dispozici ty krásné údaje. Proč jste hlasovali? Já bych si dovolil teďka odpovědět osobně za sebe, že já bych bohužel v ten moment jsem na radě nebyl, ale kdybych na ní byl, tak bych zvedl ruku pro to zvýšení indexu. Zvedl bych pro to ruku, protože jediný jakoby, důvod, který byl pro to, aby tam byly ty rovné střechy, tak bylo to, že to navazuje více na tu zástavbu toho Picadoru, než na sále ty zástavby. To je můj osobní názor. A zatím si stojím. A to, že když se bavíme... Pane inženýre, vy mluvíte úplně jakoby o jiné věci. My máme územní rozhodnutí. My jsme se vyjadřovali k indexu. Jo. A to, že tam opravdu před 6 lety, nebo i dřív, někdo schválil v územním plánu, že ta celá plocha tam má být zastavěna, já si myslím, že tehdy to nebylo dobře, ale to jako nemůžeme brát zpět. Ale proč to jakoby mícháte do toho ten index? Ten index tam neudělá to, že tam bude jezdit víc aut. To v žádném případě. Centrum sídliště Vinohrady má koeficient zastavitelnosti 0,9 až 1, je to v 10 patrech. Mezi rodinnýma domkama, kde by měla být výstavba nových rodinných domů na všech lokalitách, které se týkají územního plánu města Brna, se plánuje 0,2, 0,4, max 0,6. Tak mi vysvětlíte, proč tady jedná. Ano. Pak vám to může ještě jednu věc. Když čel pokáček, tak to není
čísel jistý. Když to sečteme, tak během pár let od roku 2005 třeba přibýde 52, je to normální. A to teď šíce, že čísel bylo vybudovaný za vážení, peníze nebyly pozerky a pozerky. Dobře, já s váma plně souhlasím, ale právě schválený územní plán, my nemůžeme někomu zakázat stavět to, co je schváleno v územním plánu. Ty toto právě měli řešit to radní, kteří tu byli před námi. To je věcně, zastavitelnost je zážadní fond. Ale to je jenom ta... Počkejte, to je jenom jedna jedna věc, vy říkáte, že bude navýšit. Bude navýšit. Já skutečně na které mám totiž jeden problém. Já totiž nevím, jestli se bavíme na Krnalově nebo o Pikarech. Protože na jednu stranu tady byly argumenty o dopravní napojitelnosti, o stovkách aut, na druhou stranu o navýšení počtu o 48, nějakých 52. Takže to se bavíme o jednu nebo o druhé. O to, co je v té autoritě zásadnější, ta masivnější výstavba, tak tu ovlivnit nedokáže. Tam už všechny procesy proběhly. Pikarech. To znamená 38 bytových jednotek a nevidím jakoby tedy tu relevanci. Pokud je problém v 8 bytových jednotkách, pak tedy pojďme se o nich bavit, ale stejně z hlediska samosprávy nevidím příliš mnoho východisek. Pokud pan Krejčeří podá stížnost, jakože je to jeho tohle právo, na krajský stavební úřad, a ten zruší, řekněme, rozhodnutí z vyššího stavebního úřadu. Jedná se o kompetenci ve státní správě. Je to naprosto v pořádku. Pokud samozřejmě to rozhodnutí je v rozporu s územním plánem, jak říkáte, tak není jediný problém, aby toto územní rozhodnutí bylo platné. Takže pokud přece jste tak přesvědčen o tom, že máte pravdu, tak není čeho se bavit. Takže pokud dají pane stanovisko, je to ale, rozumíte, to je jeden z účastníků stavebního řízení. Pokud Brenské vodárny řeknou ano, napojení možné, tak zase tady s ním nehneme. Ještě vám poslední je prostě, když je sucho, tak firma Pikaro, když pracuje, dobře, až pracuje, ale práší, bylo by dobře, aby mu čas v ulici Melice pokropil. Děkuji. Prosím, tohle bylo nějaké, nějaký podnět na firmu Pikaro, že způsobuje prašnost, jestli mohla aspoň kropit v ulici v Melnici. Samozřejmě, já jsem zaregistroval tady více věcí ohledně výstavby, jako samozřejmě uděláme maximum pro to a dáme pokyn, aby pokud možno se... Můžete? Já bych jenom, já jsem baný, já bych v ulici v Melnice 10. A já bych chtěl říct jednak to, že jsem určitě rád, že se tady tohleto setkání uskutečnilo, i když teda bohužel omlouvám se, ale jsem kromě toho, že jsem malý, tak jsem až nevím, jestli dolič, ale velmi poplatný. A trošku se mi nelíbí, víte, že tak nějak jakoby, se zbavujete odpovědnosti, i když jste říkal, že jste v roku 2001. Nechte mi mluvit, ještě prosím vás víc věcí. Dneška jsem žil v tom, že žijeme v České republice, což je Evropská unie, nikoli Čína, kde teda jaksi životní prostor prostě lidí údajně není potřeba tak velký. Čili nejsem stavitel, nejsem stavář, pracuji ve finančních službách, když mě chvíli 120 zaměstnancema. Nemohu si dovolit, pane starosto, říct to, co jste řekl vy dneska občanům tady, nezlobte se, nemohu si dovolit to říct. A chtěl bych říct jenom tu věc, že kromě teda, si tady pan soused z Malnice podá nějaký oznámení nebo něco takového, tak já určitě, tady mám vedle sebe právní zástupkyni, podám trestní oznámení. Jo, trestní oznámení neříkám, že na vás, ale na někoho, komu je úplně, jak se říká, má to na háku, jo, vyloženě, co bude a co nebude. Kromě toho se územní plán teď v tuto chvíli dá změnit, jestli jsem byl dobře. Teď se mění, jo? Teď se mění územní plán, já bohužel informace, v jakém je to stavu. Ale pokud se teď mění, tak je možné, aby vy
zastupitelé obce se tuto změnu prosadili, respektive, aby se vyjádřili požadavky, které musí být splněny, tak aby byl zajištěn určitý kontrol aspoň obyvatel této části. Dobře, no to bych měl. Úsledky plánu města projednává na magistrátu města Brna s tím, že bude schválený v roce 2016. Není možné stavební pozemky udělat třeba zemědělskou půdu, aniž by termín do znehodnutí tento pozemek byl označen za výjimka této ztráty a tudíž hradil plnou náhradu rozdílu cen. Není to tak jednoduché. Takže to je na margo věci. Ale to právě řeší stávající územní plán. Takhle to v tomto rozlišení, jak to prostě je, tohle to dělá vůbec. Tohle to je debata, ale skutečně na odbor územní výstavby města Brna. Já nemůže vaše zastupitelstvo dát ve ordinaci podnět vyjádření za občanů. Podnět. Můžeme dát připomínku návrh. Bude to? Jenom jestli můžu, já se totiž přesně nerozumím, jakoby podnět k čemu. Protože změna územní plánu, to už odpověděl teďka pan starosta, že samozřejmě ten podnět i ten může dát, ale jsem pevně přesvědčen o tom, že zastupitelstvo města Brna změnu územního plánu bydlení na zahradu už nezmění, protože by město Brna muselo zaplatit x milionů, asi desetky milionů za to změnu. A co se týče napojení, dopravního napojení, tak stávající územní plán a ta dopravní studie, kterou jste viděli, ta už obsahuje to dopravní napojení. Aby byla zajištěna jeho realizace, tak my z naší úrovně nejsme schopni donutit město Brno, aby to udělalo. Že v roce 2009 se podařilo ještě tenkrát zařadit tuto investici do investičního plánu města Brna. Je takový dlouhý proces, cokoliv se ve městě Brně dělá, tak to chodí velkým kolečkem a víceméně to, že se to zařadí do investičního plánu, tak se dá říct, že je taková nějaká polovina. Ale nic to ještě neznamená, zejména v dnešní době rozpočtových škrtů, kdy město Brno přichází pomalu každý rok 900 milionů, tak samozřejmě ty peníze město Brno šetří. Souhlasím. 2010. Ale Pekadel to má nařízeno, jak jste viděl tu studii, plně to území obsluhuje a zase se vracíme do toho, aby se vůbec mohlo něco dělat, tak to musí být před řekným vydáním územního rozhodnutí. Můžu jenom ještě jednu věc. Já skutečně nejsem stávač, že nevím, jak je to náročné, ale skutečně připadá mi nelogické jezdit ulicích Chmelnice, když je to tak blízko na Novoličensko. Opravdu dneska tam ty nápadáky jezdí už na tedy vaší firmy, pane jednateli. A možná je to jako náročný, věřím, že to stojí nějaký peníze, ale prostě myslím si, že by to za pokus stálo. A protože byste tady měli hromadu spokojených občanů, možná i klientů, jo, jako do budoucna. Připadá mi to tady jako, nezlobte se, takový prostě alibistický fórum, kde prostě jako by hodí se někde, protože všechno už je rozhodnutý a přišli jsme pozdě. Já vám to řeknu asi takhle. Na ulici Letecká, na ulici městská část nevlastního pozemí, na stěhovalském rodině a my jsme museli řešit, kde jsou další a další věci. Je to také otázka těch lidí, kteří tam ty věci nakupují v tomhle tom stavu. Ano, došlo k tomu, že městská část potom vykoupila, což nechápu, sice za hezkou cenu 200 korun pozemky, se kterými nic jiného nemůže dělat, než je udržovat. Nyní tam budeme stavět dětské hřiště. Skutečně ano, investoři nemají zájem řešit tyto věci a městská část je v podstatě druhý na řadě, který potom hasí ty požáry, které vznikají. Pokud nebyla dána Pekadel podmínka, aby vybudoval ostatní na jiné Odehnalově, aby vybudoval občany propojení Chmelnice Markovičova, tak v tuto chvíli já nemám partnera, po které bych to mohl chtít. Není nic, co bych mohl změnit. Já teď vám skočím do řeči. To propojení bylo už na předtím projednáváno, že investor se bude podílet na to propojení. Tak prosím. Vedle vás sedí pan Pošovič, který tehdy byl radní, potom místo starosta. Můžu to jednat? Vy jste rozhodli nějakým způsobem, že dopravní řešení úplně padlo.
A to bylo podmínka vůbec výstavby, která tam má být. Na to jste zapomněli a to jste si rozhodli letos. Já bych poprosil, aby je promluvili, aby se to vyjádřili. Vy jste docházel do komise. Je to tak? Vy jste byl toho účastem určitě. To musíte vytáhnout zápisy. A ten doklad potom, že ta komunikace bude podílet město, to už tam tenkrát bylo poznat. Nevyslovujte se na město, na investiční. Nebo to bylo, tak já bych který má dopravu, nebo řekněme komunikace na starosti, aby případně mě přesně. Dobrý večer. Co se týká dopravního napojení těchto lokalit, nebo respektive této zastavby v této lokalitě, ty dopravní napojení ze zákona, já teď tady mluvím za silniční správní úřad, který tady vykonávám, my můžeme požadovat pouze, aby byly splněny nějaké zákonné podmínky, to znamená dopravní napojení a obslužnost vždycky zastaveného území, počet parkovišť dle dané normy, dle počtu rodinných domů nebo velikosti těch bytových jednotek. Víc já nemůžu požadovat veškeré věci, které jsou navíc, to znamená dohody s investorem o podílu další výstavbě nebo návaznosti prostě na tak už vychází prostě ze volených, jo, to znamená, je to otázka rozhodnutí rady v daném období, kdy se tyto věci projednávají. Víc opravdu z mé pozice já to nemohu říct. Opět, že se kterého mělo to projednávání. Prosím, pane Božuji. Tak já se vyjádřím k minulosti. Tady se jaksi předhazuje, že něco rozhodlo zastupitelstvo nebo rada v roce 2005 a se prostě to není pravda. Já tady mám dokument staré 40 let. To území se připravuje a výtníci, kteří tady jsou. Dobře, když je spousta pozemků je vykoupená od té doby, už od roku 72. Ale podmínka, skutečně podmínka byla nejdříve penalizace, nepochopitelně to oddálilo, byla vybudovaná až v roce 2005, proto teprve se tam povolilo stavit těch jednocháčů. Ale vždycky byla podmínka toho propojení ulic, původně chmelníku Kubelíková, pak to bylo převýšení, prostě, který je ten praktický promis, tak by bylo velmi finanční náročný, se to zredukovalo v silnici Chmelnice Markovičova a jsou pozemky připraveny, vlastně vykoupeny, propojený chodníkem ulice Markovičova a Uberkova. Ty pozemky jsou momentálně zaplocený soukromýma osobama. Nikdo prostě plocení nezlikvidoval, že? Ale v podstatě obec má připravený pozemky, kde mám to propojení, které já můžu skladu přišlo asi na 700-800 tisíc, byl proveden tím rozhodnutím mezi ulicí Markovičova a Kubelíkovo chodilo by se před domem pana Jelnička a mezi domama pana Jelnička a pana Malemera. Tam je 10-metrový pruh, který je na to jako rezerva, pamatována. Rada 2005 jasně rozhodla a doporučila stavebnímu úřadu, aby se nezačala výstavba, dokud to propojení nebude a respektovalo se to dopravní napojení. To prostě stavební úřad naprosto ignoroval a vznikla taková nepříjemná situace. To je další. Tak já si dovolím jenom zaprvé. Rada městské části nemůže stavebnímu úřadu říct, kdy může a nemůže povolovat stavbu. To vůbec není v kompetenci rady městské části. Čili pokud tady pan Pošovič říká, že rada městské části v roce 2009 schválila dopravní studii, kterou jsem vám ukazoval, tak do této doby má pravdu. Ale samozřejmě, pokud se rozhoduje o povolení stavby, tak se k tomu vyjadřuje, co se týče dopravního napojení, jak už tady mluvil pan Kus ze silničního referátu, a ten musí dodržet nějaké zákonem stanovené podmínky dopravní napojitelnosti této výstavby, což obě tyto společnosti splnily. Bohužel, já říkám taky bohužel, protože nejsem tomu příznivcem, ale v tuhle chvíli prostě my stále dokola narážíme na skutečnost, která se tady zcela zásadně odehrála v roce 2006. A já bych byl rád, aby jsme tuto skutečnost neopomíjeli. Index, ten index dopravní napojení, kdyby v roce 2006
lidé ty pozemky neprodali. A tehdejší vedení neschválilo změnu územního plánu, tak se tam dneska nestalo. A když už teda jsme říkali, že bylo všechno dodrženo, tak když jste dopravní studii, je to propojení Prachovičova hranice, tak když nebude dotvořeno, tak budou pořád splněny teda ty podmínky. Podmínky jsou v tuhle chvíli všechny splněny. Pokud bylo územní rozhodnutí vydané špatně a neoprávněně, jak říká pan Vítko Vítkovičí, dejme tomu, podá se nějaké odvolání, územní rozhodnutí třeba bude zrušeno a stavba v tom studiu bude pozastavena naprosto, co se týče tímto jedna. Ale co se týče vyloženě jakoby v tuhle chvíli, po nás, tím jsme se vlastně dostali jako současná radnice do situace, že my jsme byli postaveni před hotový územní plán. Náš stavební úřad schválil nějakou výstavbu, což my jsme nemohli ovlivnit. A vlastně teďka přišli občané a chcou po nás, aby jsme nainvestovali 4 miliony do dopravní propojení. A my ty 4 miliony nemáme. My bychom tam rádi dali, ale je samozřejmě nemáme. Dobře, tak minimálně, co po vás tady občané chcou, je, abyste snížili ten index, Když tam nebude stavět dvěma pikadoly, tak bohužel to už je rozhodnuto, bytové domy, které pikadoly tam budou. Zastavěná plocha a na odehrávách bude naprosto zhodná se zastavěnou plochou současnosti. No ale proč teda musí zastavěná plocha a odehrává větší indexaci než? Tak proč ho musí být větší? Protože jde o to, že já bych nechtěl do toho odborné diskuze úplně zabřednout. Když udělám rovnou... Když odsouhlasím rovnou střechu, tak do indexu podlažních ploch se mi dokonce nepočítá jenom to podlaží, které bylo pod kolmou střechu, ale i ta střecha, která je rovná. Proto ten index se možná zdá být tak vysoký. Nicméně... Já nedokážu a nebudu operovat skutečně architekturu, kterou zvolil pan Odehnal. Já prostě mám jenom stavební povolení, kde když je koncipováno na 8 bytových hypotek, já nemůžu předjímat, teda stavební povolení území, já nemůžu předjímat skutečně, co pan inženýr v budoucí udělat. Já tady respektuji to, že pokud někdo přijde s projektem a říká, že dělá ten tohle, takže ho skutečně dělám, já přece nemůžu předjímat, co ten člověk udělá. Já můžu poprosit pan Zadu se dlouho hlasil. Já jsem byl rád, protože si myslím, že zkusila zrovna to nejhorší, co může být, ale čekal jsem, že tam bude výstavba rodinných domků, které budeme si korespondovat vůbec s tím rázem, s rázem staré lišně, že budou u mě dovedeně zasazeny do terénu, aby stihli terén, aby stihli kopec, aby stihli to, co tam ty terasy vybudovaly, prostě ty zahrádkáři v minulosti, a že to bude začít to prostě vkusně zasadí do toho. Vzniklo tam něco jako Bohuslava Martinů nebo Věrazkové čtvrtí, kdy je barák na baráku a není tam vůbec žádná tráva, vůbec žádné jsou tam látky a malinky pro lidi, kteří prostě budou bydlet v těch látrých vedle. Tam možná bude nějaký keř, třeba baráky budou jeden strom, nějaký malý, aby nestínil, ty baráky budou nižší. Vzhledem tam nebude prostě. Byl to tam narvaný a myslím, že ten projekt je odevolený nedovedně. Nectil vůbec, jak tady říkal pan kolega z protějšího kopce, že vybagrovali a zničili krajinu tím, že nedovedli udělat baráky do terénu, který je. Já jsem si to tak udělal, obědný barák, zdravený barák nízký, kdybych tam měl vysoký, protože ten kopec tak vyjíš. Ale vlastně to už nic pravíme a vy na to asi nemůžete, protože taky jste na radnici nebyli. Ale prostě chtěl bych to asi nějakým způsobem zaredukovat určitě těch domů, poněvadž tam fakt nebude zelený. A potom ještě taková otázka o tom indexu, co tady bavíte. Tam nahoře, to jsme, jak mají pitval, já jsem tady žádal pána, kdo to promluvil, tak
jsem to vytvořil a vidím sám, tam měly by taky rodinné domy a budou tam bytové domy a ty budou čít na terénu vysoko. A my ze staré Líšně se tady takhle budeme koukat. Ze spoda. Takže vlastně tam by takové rodinné domy jako nějakým způsobem pasovaly, tak jak si. Nebudou tam bytové domy. Já vás jenom ještě Víc jsme jenom lidé, chceme žít a žít v krásném prostředí. To je všechno. Dostanete na stůl spoustu podmínek, spoustu vyhlášek, spoustu zákonů, samozřejmě geologický výzkum, respektive průzkum, parametry stavebního úřadu, s tím si musíte poradit. Navíc samozřejmě jsme byli vědomi toho, že jsme nechtěli zatěžovat Líšeň tím, že budeme odvážet spoustu kubíků zeminy tam a zpět, respektive dovážet něco. Proto jsme se domluvili i na tu obslužnou komunikaci s majiteli severních pozemků s Belkrediovými. A navíc další důležitou podmínkou byly právě komunikace, které tam nesmí překročit nějaký úhel, který je nepřípustný. Proto jsme se dlouho s tímto úkolem zabývali a my jsme ty prostě, je tam zahrnutý ten bytový dům, který se jmenuje bytový dům, ale jedná se vlastně o terasově zapuštěnou stavbu do terénu a víceméně z té severní strany, kde jsou atriové domy, víceméně ty domy nevidíte ze severu. Ty jsou zapuštěny úplně do terénu, v tom nejvyšším místě jeden z nich činí asi půl metru. A ten bytový dům číslo 1, který je terasový, tak je víceméně nad terénem severním toho, co pan Janíček chtěl vysvětlit, nevím, že sedí, nevím ho, tak je to nad terénem, já jsem to dneska, já vám to pak ukážu po skončení, to 4 metry. Takže víceméně to je jedno podlažní, jako kdyby, jako vidíte, jenom jedno podlaží. Nic víc, všechno už potom klesá dolů terasově. To uvidíte vy, respektive neuvidíte. To znamená, není překročená ani výška toho smrku, nebo... To nejde. Já jsem si pořád myslel, že bude architekt zasadit důležitost terénu tak, aby nekoval třeba ty jebežité budu baráky. To je větší, asi jednotlivý věc. Ale proč dělá, že jsme takovou jinou na baráky? Ono to vyšlo hlavně z té komunikace, protože kdybychom to neudělali tímto způsobem, tak ty domy by vypadaly úplně stejně jako ten rodinný dům, který byl dům na třech patrech. A to zaprvé by nebylo více než... Museli to přijít jako objekt, kde se bylo postřechal. To se tam moc realizovat nedá. Já ještě řeknu jednu věc, když jsme vstupovali do toho vztahu s prodejci těch pozemků, tak samozřejmě ten prodejce v době, kdy nám to nabízel, tak si kládal svoje podmínky a samozřejmě při těch jednáních nám taky sdělil, kdo všechno je, má o ty pozemky zájem. Já teď nechci jako nějakým způsobem se nějak ospravedlňovat nebo nějakým způsobem vymlouvat, ale vím, kdo všechno tam vlastně v té roli těch potenciálních kupců byl a myslím si, že kdyby jeden z těch investorů to udělal, tak tady budou obrovské tlaky na výstavbu a to, co jsem viděl, co tam chtěli vystavit,
tak si myslím, to by byla potom velká debata pro... Protože... Samozřejmě. Gotha 953, prosím vás, najednou sice tady zastupitelé městské státce říkají, že oni nemohou nic, že teda stavební úřad a tak dále, a to všechno, ale mě vadí jedna věc, nevím, jak kdo jste vás byl přizvaný a kdo jako má být přizvaný při územním řízení. Těch sousedů se to týká, na tady toho posledního projektu jsme nebyli a já tam týdně na první nikdo z nás, kde je fakt, že nám říká to firma, ta to dělala poctivě, že tam plánují i 7 měsíc, že jsme byli přizvaní na jednání na stavebním úřadě. Já za manželku, že tady majitelka, jsem tam dal do zápisu, že na tomto území je kanalizace dešťová podimenzovaná, bylo tam vyjádřený vodáren, že teda pokud jí se postaví retenční nádrž, že tato situace jako je nedostatečná a se zamítá další výstavba, pokud nebude nová kanalizace. Nevím, jestli se udělala nějak tajně ta nová kanalizace, nebo jestli to nějaký nafukovací, ale nic neudělalo, jenom upozorní občany, co byli dole, až přijde nějaké přívalové deště, že jim budou teda i tady tle, určitě. Na Marskové řece, ale to je neobvědní, to je jedna věc, a v explikaci na stejném úřadě, když jsme to dali s panem Krnajem do zápisu, dali jsme jim originál toho dopisu, že s náma nikdo nejednal a nám neodpověděl, to je jedna věc. A druhá věc je, že teda, bohužel já jsem si to vybral tady, lokalitu, že je tam klid. A já to zatížení bude takové, že teda města byly hezky, ale nevím, jak to bude dál, jestli se odstěhovat nebo neodstěhovat, to je další otázka. Ale vemte si to, že třeba i tu chmělnice, jak se nám tam těžce projedí teď, tak vám garantuju, že tam bude jenom dělat opatření takové, že se tam parkujete na ulici, kde nejsou ty zálohy na parkování, tak ta značka zákaz stání a ty pádny bude těžší na parkování. Bude stát někde nějaký nájemný parkoviště na ulici. Děkuji. Já bych poprosil firmu, která by si mohla říct, jak se vypořádala s dnešními úřady. Já bych tomu jenom řekl, že samozřejmě nevím, jaký tedy má federální informace a jaký tedy je odborní. Není to tady na svou hlavu, samozřejmě všechny máme nějaké svoje odborníky a jedna teda s těma má a s projekt, která je to, že to vždycky řeší. Samozřejmě s nimi máme i
bude nějaký další dotaz ještě? Abych si záležitý z mikrofon, prosím vás, já jako nechci napadat třeba tedy nějaké nové řešení, ale vím, že teda na stavební úřad se dali námitku, námitku nám nebylo odpovězeno. To je jako jednání z občaní, zvláštní, když teda je to písemně podáno na jednání, na územní řízení, že nám nebylo neřekl a je to povolení. Že teda to bylo předprojektováno, že to vyšlo, že to bylo v pořádku a jsme klidní, že se nic nestane. A poslední, prosím vás, ještě na klikátor. Vy jste tam uváděli všechno, že budete vozit ten materiál a všechno budete z vrchu, ale to děláte to ze spodu a nás to tam to musí taky stačí. Já vím, že to není tak jednoduchý, ale kdyby to šlo nějak z vrchu, byl bych rád. To s těma autami, respektive nechci říct, že nekázní stavební firmy nebo jednotlivých subdodatelů samozřejmě, my jsme za to odpovědní, to znamená uděláme a vlastně rázně řekneme všem, že vlastně na to mají vybudovanou, nám rázně zaplacenou komunikaci z vrchu, tak a nepoužívají to na nic. Takže toto jsou podněty, které si určitě odnášíme a budeme se snažit zakročit. A jednotlivým... Já vás začím zamčit. Já bych vám měl tomu odpovědět, to si vás jako, vedeme si to takhle, vy taky tam jednou stavili, ale taky to nebude právě. Není tam komunikace, není tam kanalizace, i kanalizace, komunikace, je to kdy, jsou tady dělali naše peníze, to je tedy nám mít na samozřejmě stavební úřadu, a to je to, co jsem tady na svaté zákazky vedeme. Ale bohužel, to víte, že podle vrtulníků určitě stavět nechce, a my skutečně, my tam máme povolení nějaký věc, Thank you.
aby všechno pořád všechny. A jak tam chcete dát si auto? Máme chodit na Hochmannovu? Na Hochmannovu, to by bylo na další vysvětlování, to samozřejmě mi moc dobře víme, že to neřeší to parkování na chmelnici. Nicméně k vašim jednoduchým podnětům a tématům, no. Ale já je samozřejmě... Já se vám vůbec nedivím, že se bráníte další postavy. Jak bych tam bydlel, dejme tomu už kolik už je let, tak bych se samozřejmě další postavě bránil. Ale čemu se divím, čemu se opravdu divím, je to, že v momentě, kdy se o té výstavbě rozhodovalo, tak jsem takový zájem zaznamenal. Prosím vás, o té výstavbě se rozhodovalo v roce 2006. Bylo to vyvěšeno, nevím, já se tady... Dívejte, ale já nemůžu dát zodpovědnost za to, co dělali lidé tady v roce 2006. My jsme tady jsme vyprostili v roce 2011, to bohužel to není 12. A jak vidíte, my se snažíme informovat, děláme veřejnou diskuzi a tak dále, taky jsme mluvili nemuseli, ale prostě chceme vám vycházet vstříc. Ale prostě tady bylo potřeba v roce 2006 naprosto rázně přijít na zastupitelstvo, které doporučovalo změny územního plánu statutu ale komunistu. Nevím, že to, že máte, takže jste přebrali nějaký daný svý dát, to jsou předchůdcích, ale nicméně byste rozhodli, že řešíte věci, které se týkají našich předchůdců, čili řešíte teď s námi. A my jsme trošku odločili o to, co jsme tady řešili vlastně na začátku, to jsou naše, naše indexy. A my bychom rádi věděli, odpověď na tuto otázku. Je možné s těmi indexy něco udělat ve smyslu zpět, vrátit čas? To znamená napadnout rozhodnutí, které bylo podle nás ne zcela transparentní a které zřejmě tady s panem kolegou bychom asi rádi napadli a zřejmě i podáme trestní oznámení, pravděpodobně se nás domluví víc, já si myslím, že jsem o tom přesvědčena. Další věc, ty doporučila možná... Já vás na to hnedka nechám, ale já bych, abych nestratil díky, abych vám na to dovolu reagoval. Samozřejmě, pokud máte v úmyslu podat trestní oznámení, podejte, já budu jediný rád, když se to prošetří, jestli někdo špatně rozhodl, co se týče... Z jakého důvodu? Tomu se samozřejmě vůbec netrápí. Děkuju. A další věc je, mám pocit, že byty nebo domy, nebo já nevím, co stále všechno pěkně, jim to samozřejmě si to neuvědomilo, Andrejové domy a další domy. Myslíte si, že klienti firmy Picado budou šťastní, když vedle jejich nového působiště bude stavět firma, nevím, nějaká posléze, domy, které budou převyšovat dvojnásobně, který jedná proti zákonu. Možná, že budoucí klienty firmy Picado bude velmi zajímavé. Takže to je další věc, kterou si myslím. Myslím, že tady padlo, že dostane několik podnětů a že bude podána stížnost Jihomoravskému kraji a případně bude podáno trestní oznámení. A já myslím, že v takovou chvíli de facto asi končí nějaké vyjednávání nebo nechci co říct, protože ty strany se určitě někde zbarikádovaly. Takže já myslím, že je potřeba udělat zákon za dost a tady tyto kroky učiní. Já víc opravdu nevím, co k tomu dodat. Mě zajímalo, co to tady interesuje, je to možné zrátit. Já si to říkám, a my kolegové tady se domníváme, že to je možné za určitých podmínek. My to nevidíme jako ty realizace. Mě by zajímalo, když jsme ten objekt vrátili zpátky, co to změní, protože tam bude stejná stavba a
akorát místo rovné střechy budeme učit postřelit. Ale tady dochází jakoby výlce k tomu, co tam má stát. A ta střecha opravdu mění vizuální vzhled. Chtěl zeptat jenom úplně všech, doopravdy vidíte takový rozdíl v tom, jestli tam bude nových bytových jednotek, dejme tomu 52, nebo 56. Vidíte to takový rozdíl? Pane místo starostu, původní dopravní studie byla řešená na koncepci 36 bytových jednotek. Nyní to vypadá, že tam bude, a dali se tomu živnou na výšení, 64 až 65 celkem odpovědět, včetně výkladů. Na toto už ta dopravní situace nemůže stačit v žádném případě, protože propojení ulic naprosto marginální. To je nutnost. Ne, to, co se týče propojení ulic, to je samozřejmě věc jakoby další. No, to je nutnost, to je nutnost, co souvisí, protože si chvíli už člověk se podívá na ten budoucí, protože jsou dvě zrcadlo, je to čtyři instalační jádra, koupelný WC, a proto, že se pohybujete stavařeně, možná se někam na chvíli, ale to je prostě úplně jasné, že ty byty budou navýšeny. Jak nám toto, prosím vás, zaručíte, že to tak nebude? To mě hodně, to mě hodně, ale to mě hodně, to mě hodně, pane. Z 15 milionů korun,
volným investicím souhlasí, aby šlo 5 milionů tam, tak nevím, jaký by byl výsledek. Je potřeba tu míru investice nějakým způsobem prostě hodnotit vůči všem voličům, jestli je část pro voličení. A samozřejmě nepopírám to, že každá investice má taky nějakou svou prioritu a nějakou svou vážnost. Já si myslím, že naší povinností právě z toho důvodu, jak jsme věci přišli, bude ty finanční prostředky nějakým způsobem hledat. Možná zkusit oslovit i budoucí investory, Moderna, firmu Picadel, jestli nám nějakým způsobem pomůžou, ale to samozřejmě nemůžu předjímat. A můžeme zkusit ty finance hledat, takovou nebeští to budou. Pane místostarosto, kdyby toto bylo už v původních podmínkách podání toho územního rozhodnutí, tak to oba investiční potom mohli krásně budit. Ale ty neovlivňuji já a do těch já nemůžu zasahovat. Vy jste byli účastníci řízení, ale ze strany obce. Obec. Obec. Infrastruktury, kanalizací vody a komunikace. Jednou z nich je vlastně část na městském pozemku a musím poznamenat, že víceméně v době, kdy jsme to všechno řešili a museli to vyřešit, tak samozřejmě na to už teda běžel územní plán, který vlastně město si vlastně vyřídilo. Bylo dneska vzpomenuté, že víceméně i ten podařilo se vlastně domluvit, že to je schválené v operativním plánu a samozřejmě v té době to vypadalo, že možná si město s tím poradí. Samozřejmě tak, jak jsou tady dneska ty politické otřesy, tak je to každopádně tu polovinu, víceméně my jsme vzali na svá bedra. Takže... Já poprosím ještě, aby nám odpověděl jednou pan Kus ze všeho referátu, jestli pan Odehnal splnil všechny zákonné podmínky. I jako samospráva podmínky nepravda. Ano, pan Odehnal splnil na podmínky napojení z místní komunikace.
ten další odborník, který si to probíral. Já mám takový víc, co bych dodal. Je to velmi vysvětlo, který si můj název, já vám to chvíli říkal. Jakoby zase na druhou stranu mě na YouTube zabí názor, mám názor a říkám, prosím tam ty námi, jestli by... Na tomto pozemku
zruší dvě stávající stání, které budeme se nahradit, a plus další, teď nevím přesně, 6 nebo 7 dalších parkovacích stání. Je to na pozemku města s tím, že tyto parkovací stání budou veřejná, předá je do majetku města bezúplatným převodem a tím pádem nemůžou být použita nikdy ke stavbě stávajícího nebo budoucího objektu pana inženýra Odemna. Můžu ještě jednoduchou otázku, jednoduchou odpověď a upřímnou. Co se týče těch 4 parkovacích stání, které se nachází za odbočkou Kadoru, to znamená ke konci vlastně té ulice Chmelnice, počítá se ve výpočtech příslušných počtů parkovacích stání pro pana Odemna i s těmito 4 parkovacími stání jako veřejný? Mluvíte o již vybudovaných 4 parkovacích stání na konci té slepé úsek Kamnice. Ty byly součástí výstavby objektních domů firmy Tocháček a to s tím mají nic souvisí. S tím nesouvisí, nikam se nedá počítat. Ty už jsou v majetku města. Děkuji. Prosím. Tam, prosím, paní. Proč se to tak nebylo? Ne, to by se podepsalo.
Potom by příslušný stavební úřad po územní studii se musel řídit a
a neměl by vydávat jiné územní rozhodnutí, než které by bylo v souladu s tou územní studií. Nicméně toto se nestalo a předpokládám, i když taky v této... možná to chváče podle toho stavilo, ale pokud to tam není uvedeno, to neznamená, že podle toho musí stavit i ostatní. Ale tady neopravdu já nechci zasahovat už do rozhodování stavebního úřadu. A pokud prostě tady ty námitky vůči toho rozhodnutí jsou, tak ať se ty podně podá, ať se to jakoby prošetří. Nebo se to začalo zlepšovat. Neustále se nám další a další to nevím. Nevím, už, Já bych tomu chtěl opravdu říct, že my jsme nenavýšili žádné bytové jednotky. Tam je stejná zastavu, my jsme nenavýšili bytové jednotky. Od roku 2006 tam je jenom návrh. Já bych jenom, myslím si, že to je ztráta času, tady jako se děte letá na roku, až to může něco nenavýšil a neměl a tak dále. My jsme se tady mluvili, myslím si, že když podá tady pan Krčík podnět, my určitě uděláme nějaké právní kroky s vaším svolením, budeme vás informovat, co tady zástupci měli. Tyhle tři věci, když uděláme určitě, je vidět, že naše politiky bohužel se nemůžeme spolehnout, protože oni se nic nemůžou, bohužel, samozřejmě. Je to hodně to zvláště. A myslím, že nemá cenu na tady, víte co, je čtvrt na 8, máme děti, tady říkala sousedka, že jo, že máš děti, my máme taky děti, takže myslím si, že lepší, dětem a má na to, co může, to nemá smysl. To je furt dlouho a myslím si, že potřeba podnímu ty správní kroky, udělat, co se dá, prostě, uděláme samozřejmě nějakou podpisovku nebo něco takového, takže vás budeme všichni informovat, můžeme tak udělat nějaký webové stránky, kde vás budou informovat, jak se věci mají. Jestli chcete, určitě zůstaňte, diskutujte, ale myslím si, že to je ztráta času, opravdu a energie. Jo? Takže děkuji za zájem. Kdo chce aktivně něco, tak prosím vás, já vám tady nechám seznam, napište svůj kontakt. Takže děkuji v podstatě za závěrečné slovo. Mám tady rodinu, já třeba bych tady byl vyvazovaná, jestli musí pracovat v sobotu. Takže já vám docela děkuji za účast. Můžu prosím vás ještě, já vteřinku jenom. Několikrát slyšel, že máme všichni děti, a že tady bude na tohle ulici jezdit spousta aut, než to řešit nějak stanovat cedule 30, protože pokud tam bude jezdit 100 aut 60 km, jak je to doposud, tak si nedobudu představit, jak to vypadá. Vyřešit to cedulí, nejohled ze všeho, jedno směru, vyřešit to cedulí 30, nebo nějaká dopravní zóna, nebo to. Děkuji. Takže vím, že je to trošku uvěřitelná. My navrhujeme, že mají značky a schvalujeme policie České republiky dopravní inspektorát.